5, 80. Levá 1, do pozor, pravá 5, bordel. Do levé 5. Na úspěch do levé 6, tyč 30. Pravá 5, 6, tyč. Pozor, odbož brzda, pravá 6, tyč, 30, pravá 1, 30, pravá 1, 6 za balík. Levá 6 za balík. Pravá 1 do pravé 3 šotolina. Do pozor, levá 4 sorry. Pravá 5 přes horizont. Levá 1 80. Pravá 1 50. Pravá 2. Do levé 2. Do levé 2. Konec přes horizont. Levá 3. A 100 pravou. Do levá 1 přes horizont. Do pozor, levá 2. 50. Horizont brzda. Levá 3. A pozor, pravá 4 klouže. Delší. Doprava 3 tyč na asfalt. Přes horizont. Pravá 1 do pozor, pravé 2 tyč, 2krát. Levá 2 dlouhá. Konec přes horizont. Pravá 1 pozor, pravá 2 tyč, 2krát.
8 tyč na asfalt, 150 levou. Do levé 3, brzda pravá 6. Do levé 5 tyč, 100. Brzda pravá 8 tyč, dvakrát, 100. Brzda levá 8 tyč, pravá 4, dlouhá tyč, dvakrát. Dvakrát 30. Brzda pravá 8, utáhne, 100, hledá 5. Do levé 5 tyč. Levá 4 tyč, 50. Levá 3 tyč, do pozor, levá 4. Na můstek tyč. Do levé 2 delší, tyč dvakrát. Do levé